znám, už já se svým synářem hned nebo až přitáhneš domů slona. To není, děkuju, že se to rozhodla mi pomoci, já se přivyknu a pak to všechno domluvíme, jo? Já jsem se k ničemu nerozhodla! Já když jsem byl malej, tak jsem měl taky králička. Jmenoval se Martina. Ale že je to sameček, to jsme zjistili, až když jsme ho... Jo, to byla situace. Jak jsem se prosím tě zapěl odporního králíka. Jo, takový chudák, že se mi nehodí ani do pašti. Jako na Martinu. Na Martinu já ani nešáhnu. No, prosím tě. Hele, ty máš na tom, aby tvoje sestra odjela taky svůj zájem. Jo, jaký? No, například dostaneš její pokoj. Ano, její velký pokoj. Aha. Tak když to vidíš takhle, námitka se přijímá. A já jsem to vlec. I já se vám velice omlouvám. A já se právě nakojila svého miláčka. Tak čekám, až si krkne. Thank you.
dál. A on je tak hodnej strašně. Vožo, ale za loveckého psa, já mám prostě, to by bylo, kdyby byla ještě jako štěně, ale ona už je prostě cílata. Chod, jak se bojí. Nelzonek. Teď, děkuji, ale to bylo strašně hezký. Jenomhle spodňáry, dneska krále. To by bylo nádherné, jo. Takže jsme nebyli hnědý, tak jsme to byli tohle. Že bys s mámou takhle jezdil a jsme jeli, veď, no prostě to. Ne, to nejde. Já nevím, že ten pes by prostě šíla. To je bohužel, kdyby to nebyl lovec, jo, ale to ne.